jeden z najuznávanějších českých matematiků své generace. V mém výzkumu se zabývám teorií grafů, což jsou matematické objekty, které se dají snadno znázornit pomocí puntíku na papíře a čar spojnic mezi některými dvěma z nich. Je pro něj charakteristické, že vlastně tu diskrétnu matematiku vidí v širších souvislostech. Co je pozoruhodné, jak ve výuce, tak i v jeho publikaci vidět přesah do dalších oblastí. V mnoha situacích v matematice, ve studiích, ale určitě i zde jinde, člověk může věci dělat buď to nějak polovičatě a ono to většinou projde, anebo se může snažit je dělat co nejlépe, jak to jde. A já jsem se asi většinou snažil dělat věci co nejlépe, jak mi to šlo. Robert má na seba velké nároky. A to žádá aj od svojich študentov. Nenaháňa sa na písanie článkov, pracuje len na dôležitých problémoch, má veľmi dobrý vkus. A čo, na čom pracuje, to sa potom ukáže byť dôležitý. Je výjimečne ochotný ke službě ostatním a samozřejmě je vysoce nadaný a pracovitý, protože bez toho by vynikající výsledku nemohl dosahovat. Rád bych, abych na všechno z toho měl tolik času, abych to mohl dělat tak pořádně, jak to jenom jde. Spousta věcí by zabrala času neomezeně a čas je bohužel omezený, takže já mám 40 hodin za den, takže musím je, že nebudu nafukovací a budu moct dělat všechno, co chci. Je to člověk, který myslí na matematiku, vidí matematiku okolo seba. Pan docent Šámal je v tomhletom bez pochyby naprosto výjimečný. A příjemně se s ním spolupracuje.